Dobré ráno, Míšo. Dobré ráno. Tak vítej na Bornholmu. Jsem vůbec vyspala celou. Chci ti oznámit, že právě vstupuješ na pozemky Bornholmu. Právě začíná naše dovolená. Tě vyhazujou, rychle, už tě vyhazujou. Kapitán opouští svou loď vždy poslední. Dobré ráno, YouTube. Dobré ráno. Vítejte, milí sledovatelé obsahu z dílny Neposedné dvojky. Jak je už všem známo, tyto díly vychází na nepravidelné bázi, to znamená, nikdy nevíte, kdy přijde další. Tentokrát jsme se vydali na místo, kde jsme ještě nebyli. Jedná se o dánský ostrov, který se nazývá Bornholm. Nachází se ovšem východně od Švédska. Schválně nám napište do komentářů, kolik z vás bylo již na Bornholmě a kolik to plánuje. Naše cesta začala v dánském městě K, odkud jsme vzali trajekt, který vyrážel o půlnoci. No a po 6 hodinách jsme se objevili v bornholmském městě Rone. A je tady první komerční přestávka, pokud chceš i ty tento slovenský řízek, dej odběr, ať už ti nic neunikne. Takže první zastávka, vyrazili jsme na pláž a rozhodli jsme, že posnídáme a dáme si silnou kávu, ať jsme povzbuzeni na celý den. To moře, které právě vidíte, tak není jen tak obyčejné. Má velmi silné podvodní proudy, takže je zde zákaz koupání. Chvilku jsme ten významný kámen hledali, protože po cestě bylo spousta kamenů, ale tento nese jediný název. Když je to první zastávka v tomto videu, tak uvidíte, že následující zastávky vypadají mnohem lépe, takže pokud někdo přijede v časovém presu a chce vidět co nejvíce z Bornholmu, tak klidně tento kámen můžete v pohodě vynechat. Když teď tak googluju, jaké jsou průměrné teploty na Bornholmu v době, kdy jsme tam byli, to znamená v červenci, tak se běžně pohybují okolo 20 stupňů. My jsme ovšem měli výjimečné štěstí a rtuťové teploměry v době naší přítomnosti ukazovaly nádherných 26 stupňů. Rostoucí teplota a nedostatek spánku z trajektu se začaly podepisovat na našich tělech a tak jsme se rozhodli, že se rozdělíme. Zatímco jedna skupinka spala u piknikáčů, my s Míšou jsme byli aktivní a snažili jsme se najít vodopád, který ovšem díky vysokým teplotám uschnul. A už předávám slovo našemu hradnímu. By byli na Bornholmu, tak v podstatě si mohli všechno to... Všechno si, všechno, jakoby cokoliv tam zbylo na tom hradu, tak si mohli vzít. Takže třeba cihly a tak. Tak děkujeme za reportáž panu Zdeňkovi. Zajímavostí tohoto místa je, že se jedná o největší zříceninu v severní Evropě, takže jsme se rozhodli si to projít pěkně z vrchu a podívat se na krásné vyhlídky. Po celém dni jsme měli všichni kvalitní frgale v podpaží a nezbývalo, než se smočit poprvé v moři. No co si budem, chorvatské kafičko to opravdu není. Kompletně dezinfikovaní oceli jsme se rozhodli najít místo pro dnešní nocleh. Normálně používáme aplikaci Shelter a takto nacházíme místa, kde budeme spat. Ovšem všechny sheltery byly plné, tak jsme se rozhodli, že najdeme něco jiného. A hádejte, kde jsme nakonec skončili. Hecli jsme to pod širákem přímo s výhledem na hrad pod měsíčkem. Druhý den jsme zahájili snídaní jako z katalogu. Janka a Míša dokonce upekli domácí chlebík. První zastávkou dne byl Opal Lake, kde se vyplatí vyhlídka, která se ukrývá nad jezerem. Poté jsme se vydali k nedalekému majáku, ke kterému byla velmi prudká kopcovitá cesta, a ten jsme si prošli a podívali jsme se na ostrov i z výšin. Pak jsme pokračovali k nejsevernějšímu bodu ostrova, kde vede tato nádherná stezka, kterou právě vidíte. A můžete tam najít i borovice, takže se nám okamžitě vybavila vůní Chorvatska. Chyběly už jen cikády
ale krátkou procházkou jsme došli k této místní pláži, kde jsou kamínky postaveny na sobě a vypadají jak věže. A fičíme dále, a to směrem na jih, po východním pobřeží. Ostrov má dokonalou infrastrukturu, hlavně cyklostezek, jak jste viděli právě Damiana, a proto se na kole dá dostat úplně všude, je to teda lepší na kole. A dorazili jsme do městečka Goodheim na rychlý nákup potravin. A voda nesmí chybět, tak jsme si skočili a pak jsme zašli hledat shelter. Shelter je super po celém Dánsku, protože máte takovou aplikaci, která se jmenuje Shelter. A tam najdete různý sheltery. Většinou je to zdarma a někdy se to platí. Platí se to většinou, když musíte zaplatit za vodu, kterou jsme my někdy k dispozici měli. Ale je to super, protože nemusíte nosit stan a máte tam vlastně všechno. Ohniště, piknikáč, jak vidíte, je to super. A většinou je to blízko i města. Takže den třetí a pokračujeme do malebného městečka Svaneke, kde jsme zrovna stihli místní trhy, možná byla neděle, to už si nepamatuju, ale najdete tam i bonbonky, které můžete ochutnat. Tomu si dává. A Damian, myslím, že nakoupil něco pro šéfa. A Damian a jeho fish and chips. Jo, taky má hlad. A tady už hledáme naše kamarády, protože ty už jí. Co my jsme nestihli ochutnat, je ten sleď. No a úhoř, to musíte ochutnat, až jste na Bornholmě. A tady si koupuju domácí medík. Ten je fakt luxusní, to musíte podpořit lokální výrobu. A domácí zmrzka, na to jsem malem zapomněla. No nezapomněla, to je vynikající. Fakt tam musíte taky ochutnat. A po obědě míříme na jih ostrova. Tam jsme po cestě našli Loppemarkt, takže Loppemarkt v Dánsku znamená takový second hand obchod, kde si můžete něco koupit a občas tam ani nejsou lidi nebo prodejci. Takže je tam napsané jenom telefonní číslo, taky mobile pay, kterým zaplatíte. A hodnota tam je taky napsaná, jak vidíte z Dendu, to velice baví. Mě a Janku velice. Pokračujeme na nejznámější pláž na Bornholmě, která se jmenuje Duodode, nebo jak, neumím to vyslovit, takže tam vám to tam napíše nahoru, ale kluci už jsou strašně rádi, že se smočili. Fakt koukejte na to teďka. Tak jestli chcete vidět výhled tady z tohohle majaku, který my jsme samozřejmě neviděli, tak musíte přijít do 2 hodiny, protože se platí a no a musíte přijít na čas. Tady jsme úplně šťastní, no to ještě nevíme, že náš shelter je úplně plný. Takže kluci vymysleli alternativu a spali jsme normálně tady před hotelem. A tak nevadí. Byla mi zima, ale všichni ostatní byli šťastní. A tady jsme si dali ranní otužovačku,